Je to k něčemu? Co si koupím? A to přečtu rychle a pak mu to zase vrátím, víte jak. Tak. Jo, a kdo má tu chlastací soutěž? 90% z nich se dá někde najít, pohodička. Čím dřív, tím líp. To vyděláme zpátky díky těm knihám, víte jak. Tak, kolik máme? 260, to si můžeme ještě něco koupit. Chiméry se hodí. Konjunkce sféra, jak je to, co je to? No, bájení stvůry, to už je za 2 kilčov, ale. O psech a vlcích, to se hodí. Nejnovější historie, nevím, co to je, dějiny světa, beru. Zvířecí játra, chimér, vlk a chiméra. Vlci jsou v další kapitole, ne? V bahnech. Tak. Tak zase to prodáme. A ještě budeme mít na jednu knihu. Na nějakou šitózní, ale to jsme četli. O Barghestech. Ty vole, jako je mi to ještě k něčemu? Hledá, že bych je šel hankit. Konjunkce sfér. A ještě koupíme tohle a mizíme. Budiš. A musíme na ty gůly, no. Dobré, tak a kde je ta? Potřebujeme... Počkejte. Kurva, ale já nemám teď základní kapitál, abych mohl hrát kostky, já jsem kokot. Aha, tady je? To všechny cizince vítáte takhle příjemně. Všecko je stejná pakáž. Bez té nás dostane všecky. To jsou jegrovky. To musíme oslavit. Takže od ní dostaneme, pojďme se napít. Kurva, já jsem si zrovna dal pryč. Já už mám jenom to vínčisko. Já jsem kokot. Jako bych si to zrovna neschval, počkej. Ale když skočím za Abigail potom, tak Abigail mi dá hodně peněz, ne? Hodně peněz. Víte co, skočíme za Abigail a pak se vrátíme. Jsi prostě chudej, ale ovno. Jdeme za Abigail. Co chce? Počkej, já si vezmu jenom píva. Zrovna je potřebuju. Bude mi stačit 20 piv? Nebo to je málo? V Česku by to bylo málo. Co si dáš? No, ještě dlužím teď nic, dělat společnost. Vesna mi první odmítla a pak jsem jí musel zachránit prdel. Je tady nějaká strategie, Kadvenský je nejslabší, nice, on vůbec nebude vědět, že existuje něco jako volume. Ten je slabý. On se nevzdává, ty vole. On si myslí, že je pivo jako pivo, ale doslova nezná Kadvenské, černé, slabé. Jestli je jak babula, tak jsem říkal, ale... Za chvilku bude muset do kotelny. Neříkejte mi, že už tehda měli lahvové. Proč pijou lahváče do prdele? To by nikdo nekupoval. Škyt? Já tě přepiju. Ty máš ale tvrdou palici. A to za vítězství nic nedostanu. Nedávno jsem pil s jedním kupcem. Nic. Kurva, jestli to je kniha, kterou už mám, tak mi jebne. Tak si jebne mi. Díky. To nemám. Kniha, první svazek... O mrchožroutech obsahuje informace o gůlech i gravejrech. Dobrý. To je ta, co tam byla za 2 kila. Aha, Geralt asi. Chcete mi říct, že ta hra je tak promakaná, že když je ožralej, tak nemůžete číst informace? Nebo už to mám? To už asi spíše mám. Olaf, ty mě sereš. Víš,
jdu meditovat. Odvaha došla? Ne, akorát už si ty informace věděl. Kurva, oldko. Mně se ta kniha předtím nějak objevila prostě v inventáři. Dáme si dřímec na 24 hodin. Tři hodiny jenom. Tři hodiny stačí. Na vystřízlivění. Já miluju ten pocit, když jsem ožralej, jdu si lehnout na dvě hodiny a pak jsem úplně fresh, i přesto, že jsem ožralej. Takový příjemný ožrání, kdy pořád máš hladinku, ale takovou příjemnou, už jenom asi fresh nabitý energií. Tak tenhle ten zápis už bohužel mám. Co si dáš? Ne, to jsem nechtěl. Nic, bohem. Lomeno me střízlivým. Pojedeme RPčko potom, hlavně jak budeme s někým spát, lomeno me, sundávám ti korzet. Tak, jdu se vychcat. Přežijete to tady beze mě? Neutečete k Vojtovi? Nebo k někomu jinému? Můžu vás tady nechat? Před válkou s Nurgardem bývalo líp. Jo, co to bylo? Dneska se asi neodhodlání. Bohové, dejte mi trpělivost. Co to bylo? Před válkou s Nilgardem bývalo líp. Jo, jsem už hod starý. Aby to zbral? Zůstaň, kde seš. Ztrácím čas. Co to bylo? Ženské. Tak. Já spěchám, já si ani nemiju ruce. Abigail, že? Abychom zarobili. Kupec? Ale počkej, tady je ještě jeden pian, ale. Ty jsi se mnou. To je ten stejnej? On akurát nenápadně si vždycky přisedne někam jinam. A myslí si, že ho nepoznám. Potřebujeme na ty ghouly, já nevím, kdy budu ready na to jít do toho podzemí. Možná zkusím ještě vyrobit nějaký lektvary, ale jako první skočíme za Abigailovou. Dobrou labuťákos. Za chvilku už zase 4 hodiny streamu. To je vždycky u toho zaklínače. Utíká hrozně rychle. Ale ty vole, neříkejte mi, že tady nemůžu koupit nějakou knihu na byliny. Přeci jenom nemůže být, aby tady byla neznámá bylina. Ale to možná ještě získám tu knihu. Na ten zbytek. Abigail mi teď dá hodně lové. Kurevsky, chat, jenom abyste si pamatovali, teď máme 83 orénů. Počkejte si, kolik jich budeme mít, až budu s touto ženou hotový. Celá věrně udělaná panenka. Připomíná muže, k čemu asi je. O kurva. Zaklínač? Ty vole, ta vypadá dobře v tom remasteru. Spousta zákazníků to tu na mě zkouší. Jaký paják? Myslí si, že jsem děvka, jenže já jsem čarodějka. Budu si to pamatovat. Ta si aplikovala Angry Beard na vlasy omylem. Ale neboj, nejsem úplně zlá. I hříšnice se může polepšit. No počkej, Abigail. Co chceš? Ukaž mi zbožíčko. O polních rostlinách za 2 kila, no. Tady to přesně máme, bahení stvůry. To už jsme četli, to už máme. O Barghestech, ty vole, já si to normálně koupím za tu pajdu asi, když mi to tady pořád každý cpe. Olej proti přehludům, olej k určení. A to je k čemu dobrý? Co vám to dodá na meč?
Tady je višňovka, tu máme pepřovku taky. Za kolik to koupí? 2 za kus, to si radši nechám, Riku. Temerská žitná. Rudá stužka, amulet. Amulet odstrašující utopence. Ty vole, vy můžete mít amulet v této hře? To jsem vůbec nevěděl. Co chceš? Našel jsem tvůj dopis. No, prvně se pobavíme o penězích. Jo. Jo. Zaplať. 80 za jednu by to chtělo. Já věděla, že to zvládneš. Musíme si jednu nechat, ale... Tady máš kořen z mandra. Jak já si mám pamatovat, co všechno potřebuje ten zubař? Můžu se tě na něco zeptat. Jen se ptej. Tyhle, ten hlas on někud znám. Vidím, že se o Alvina staráš. Myslíš, že bych opustila sirotka? A kromě toho má talent. Co tím myslíš? Má takovou moc, že ji skoro nezvládá. Dala jsem mu na noc nějaké bylinky. Je hot, ale je hot. Máš ta černo-červená jí lichotí. Málo kdo by dobrovolně živil další hladový krk. Přidává to na náruživosti, bych řekl. Dám si ho k večeři. Ti zdejší vidláci si to určitě myslí. Mají mě za stvůru. Asi stvůra. Odkud znám ten hlas? Každý z nás má v sobě stvůru. Odkud ho znám? Velebný pán si myslí, že si sem tu potvoru přivolala ty. A ty mu věříš? Nevím. Napřed chci slyšet tvůj názor. Já s tím nemám nic společného. Odkud ta bestie přišla? A co s tím mám co dělat já? Copak se čarodějky nevyznají v magii? Jo, jenže s touhle potvorou ti nepomůžu, ale znám někoho, kdo by mohl... Jo, ona dabuje něco známýho. Alvin, ten malý kluk, je silné médium a věštec. Když mu dám určitý lektvar, poví nám všecko, co ví. Neublíží mu to. Neboj. Přines mi lístky z bílé myrty, co roste za vesnicí, a dostaneš odpověď na svý otázky. Mafie 1? A co v Mafie 1? Můžu ti prodat... Z hudebního tábora? Počka, to není Linda Rybová. Sára, to není Linda Rybová ani za hovnu. Co chce? Ona nekupuje... Můžu... Jen... Porazit. Tvůj meč na ně nestačí? Slyšela jsem, že zaklínači... Oba jsou. Můžu ti vyrobit jednu mast. Když jí... Já nechci ty vaše mastičky. Čet, vy jste mi slíbili, že... Ode mě koupí více lebek Barghesta. Kdo koupí ten zbytek, který mám? Haló, nauč se to! Tak ty vole! To už jako taky mám přečtený? Však u Bergestu jsem neměl napsáno, že... A počká, ona to... Proč to není zvýrazněné? Ty vole, a je to, ale to nepoznáte. Dobré, dobré. Za kolik jedna? 5! Jenom! Konečně. Gomi.cz, to byly na hovno časy. Tak koupíš to? Halo! Aha, to bylo rozdělit a ne prodat, chápu. A dvě lepky si nechám ještě pro jistotku, ne? Tuto knihu už si četl, nezájem. Aha. Mám 233, já jsem čekal, tak... Líťo! Jo, já bych si chtěl koupit ještě ty byliny, tu knihu na ně. Pokud ji nedostanu, tak si ji koupím už, ale zás nebudu mít na pokr. Co není chce? Lepší prvně zarobit na pokru a potom si to koupit? Kdybych zarobil na pokříku prvně? Já potřebuju nějakého zlatníka, nějakého vetešníka, aby skoupil ty prsteny. A já si to koupím a vydělám to v mlácení.
Pohodička. Tak, Balisa. Něco vyrobím. Pokrto jízky, ale nemáme základní kapitál. No, bílá měrta, to je krása. A ještě musíme za Odou potom. Máme hodně práce. Směrem k vesnici je babča, která vždy, když jí dáš jídlo, tak jí řekne něco o kytičkách. Jo, to ona mi řekla o těch utopencích i zadarmo. Už se můžu vrátit k čarodejnici, já jsem musel něco pozbírat. Jo, já jsem musel sbírat bílou mirtu, že? Vlastně pro ní. No, I don't think so. Jdeme, já jsem nikdy nechodil ty pěstní souboje, ale tam se dá dobře vydělat, ne? To je jednoduché totiž, dáme F5 radši, F5 to jistí. A ještě je ty gůly. Musíš jít večer do Mlejna? Ano. Bard? Zdravím tě, cizinče. Někoho mi připomínáš. Koho? Slavného zaklínače Geralta, bílého vlasy. Vážně. Bílé vlasy, meče skřížené na zádech. To je doslova, jako když mi někdo řekne. Ty jsi Flygon? Ty balady jsou o mně. Hloupost. Geralt si vzal čarodějku a teď žijou někde na šťastných ostrovech. Jak to víš? Mistr Marigold, Bard. No, Marigold. A co máš v repertoáru ty? Mám ti zaspívat, pane? Poslední kapitole, co vykupuje zuby, nech si v truhle nějaký lepky barkestů. Jelikož jejich zuby pak už neseženeš, no já vím, ale já právě přesně nevím, kolik je potřeba těch lebek barkestů. Není divu, že jsou sličné pany jak plaché laně. Oči jsou přece stromy vyšší, o to těžší vylézt na ně. Se stromy jako s panami, to ví každý hňův. Je třeba jít rovnou na věc, přeříznout je a šluz. Souhlasím. Není divu, že jsou sličné pany. Za tohle jsem dal 5. Tlustý Frede, chtěl bych bojovat. Prosím, zaklínači. Koná se teď nějaká soutěž. Pořádáme tu pěstní souboje, ale musíš mi dát zápisný. Mám jenom 20 orénů, už asi jenom. Tlustej Fred ti rád zmaluje ciferník. Bez sol hezky na stůl peníze. Kolik? 25 orénů. Jo, to bych měl mít, tak. Jdu do toho. Jak to funguje? Žlutá základna označuje postavy, se kterými je možné rozdat si to na pěstí sférovku. Pokud chceš na takovou postavu, zautočí jí na ní levým. Blokujeme pravým, dobré. Tak, kdo jde jako první? Tlustý Fred? Aha, to můžeme nabít. Ale on dobře uhýbá, ale Fred. Ale já to nestíhám držet. Za 60 dostal tlakovku? To ti jebe. To je tak jednoduché? A odměna. Vyber si dvě láhve nejlepší pálenky a k tomu něco k zakousnutí, prsten nebo peníze. Tak riskuj. Berete body nebo peníze? Peníze. Není prsten lepší jak zlato? Zlato. 100 orénů. Pohoda. Easy profit. Kdo jde další? Žádná výzva? Chceš nakládačku, cizinče? Zápasíme tady o peníze. Hospodský Clash of the Stars. Jdeme na to za 10 jenom. Na kopu ti prdel a ještě na tom vydělám. Kdyby šel někdy do Clash of the Stars, tak tohle by byl můj úvodní song. Ty vole, jde to vůbec prohrát? Se nedá stihnout uhnout. Bojuješ jak ženská. Vole, tady se nedá krýt vůbec. Dobrý. Už je hotovej. Ty vole, on bojuje jak ženská. Dej mu tlakovku zás, tak nabíjí. Za 16 jenom, i když to nabijete.
koko, tak to je extrém. Musíte prostě, když to nabíjíte, jenom za 16? Vle... Pamuj pravý a levý. Nefunguje. To už to opravili. Ty vole, ten už byl těžký, ale... Ne tak rychle, aha. Jsem moc rychlý na vás, jo? Vyhrál s přivandrovače. Ne, aha. Nech mě být. No jo, nemáte Nimbus 3000 prostě. Už máme nějaký základní kapitál, 138 jenom, nemáme životy, ale... Nemáme životy, to musíme... Ještě je nějaký vyzývatel, musíme doplnit. O, oh, počkat, to dělá Shiny, že? Shiny ještě jednou. Kde je Alvin? Co je Abigail? Vzala ho k sobě Abigail, místní vědma. Ale ne... Ještě jednou Shiny. ...když jsem jí toho hocha předala. Je nějaká divná. Ale jenom závidí, že je hezčí zrská než ty. Tady je to samá zrská. Ten Zoltán. Zoltane, tebe tež oberu, kamaráde. Kdy mi Shiny dá za léčivý buff? Dobrá příležitost, jak se zahojit. Už jsem to zkusil, proto se... Zatrat. Tak, ještě prodáme knihy. Ta je za 40. Počkat, četl jsem jí? Jo. Tady ještě něco, co jsem nečet? Zeriánská alchymie, tak jo, to jsou nějaký ty oleje. Všechno už jsem četl. Já jsem brutálně sečtělý. Akorát ta zeriánská alchymie ještě, no ale to není zas tak potřeba. Máme nový level, takže to ještě přerozdělíme a uděláme nějaký... Uděláme nějakou alchymii tady. Tak, získány nové talenty. Do čeho to ještě dáme? Do obratnosti? Už není do čeho. Ocelový skupinový máme, nedáme něco do rychlého, i to se hodí, ne? Inteligence, to už je akorát pro stříbrné. Umožňuje vyrábět oleje. Jsou oleje k něčemu dobré? To je jenom krátkodobý buff, to vůbec nepotřebujeme na tuhle obtížnost, ne? Tak. Skupinový přesný zásah. Sražení na zem, to je taky dobrý. Máme to takhle meditaci na hodinku nebo dopoledne, co potřebujeme. Začínající zaklínač. Úroveň 6. A co když budu 10, tak pak už mám stříbrné? Jo, pak už mám stříbrné po 10, že? Tak a ještě se podíváme na alchymii, co tady máme? Blizzard zlepšuje reakce, to nechcem. Elixír Protris. Speciální substance, to budeme... To nevím, z čeho bude. Vlaštovku... Já neumím vyrábět ještě vlaštovku? Ani... Aha, to musíme... Tam musíme první dát ty přísady? Nebo co? Ne. Je zapotřebí lepší alchymistický základ? Takže já potřebuji tu knihu, abych to mohl... Já potřebuji tu knihu, abych... Mám věci, však vidíte, že mám Aether, nemám Vermilion, ale jinak máme všechno, tady to můžete vidět. Aha, druh směsi elixír nám chybí. Však elixíry máme, ne? Neznámý elixír? Jo, takže my musíme prvně vyrobit elixíry. Ty základní, a to se jak dělá? Takže to je silnější alkohol? Tvrdý alkohol je základ. A to se ženu kde?
Zůstaň, kde seš. Kolik stojí kořálka? Co chce? Silný alkohol, takže višňovka i slivovice. Tohle můžeme využít. Vodu. Láhev vody. Můžete ji někomu darovat. Ten bude nadšený. Nebo kup střední silný na výrobu bílého racka. Bílý racek stačí právě, no. Bílý racek stačí. Ale ten ještě vyrobit nemůžu, ne? Na jakém tlačítku je potom ten quick slot? Na elixíry. Tak jsem kokot? Co? Máš pro te... Dávaj. Bojuješ jak ženská. Zůstaň, kde seš. Tak už dáme zrak chiméry, za to dostaneme jeden bronzovej. Ale tak proč ne? A když vyrobíte bílý racek, to je základ. To je základ, ale tady toho taky potřebujete, takže ale na to, jo, na to potřebujete střední, jo. Dobré, tak co potřebujeme? Potřebujeme kočku na dungeon. Půjď dvakrát. No a vlaštovečky. A už došel chlast. A dnešní doba je hrozná. Tak. Venku je ohničky, můžeš dělat zadarmo. Musíte podpořit místní biznis, víš jak. To je jenom 5 orénů, takže kde to máme? Kde je ta chiméra? Díky. Takže za vlaštovka. Vlaštovku si dáme. Díky gumy. Mám ty rád? Kdybych byl střízlivý, neřekl bych to, jen bych si to myslel. Šidičko. A gumy.cz už jsou tady opilci prázdninoví, díky za tu pajdu, šéfe. No jo, konečně, jste upřímní, aspoň já říkáte, co si myslíte. Ale ty dobré věci. Díky gumy. Tak počkat, to máme. Lvuňavá Leonka, League of Legends, mistryně České republiky. Děkuju, Lvuňavá Leonko, děkuju převelice. Tak počkat, jak se dává vlaštovka, na čem je ten quick slot? Vůbec netuším. Elixíry rychlá pozice? To je ono? Šestkou? Ty vole. Trošku debilní. Pak jak budeme mít lepší brnka, tak už jsou tři sloty. Takže šestkou se dává vlaštovka, jo? Okej. Byl based, ale nevadí. Takže, co my teď potřebujeme dělat ještě? Musíme večer k mlejnu. A mlín je... V jeskyně pod hradbami, tam je co? V jeskyně pod hradbami. Mlín je tady, takže... Tady máme ohniště, takže půjdeme na ohniště, dáme si půl noc a sebereme rychle karty čandů, nebo jak to uděláme? A potřebujeme ty gůly, já nevím, já už bych si možná troufl na tu kryptu, ale kdo ví. Skočíme ještě k Odovi, počkat, komu musím dát tu kytku? Kdo říká, že chce kytku? Chtěl. Zbohat. Aha. No ten prsten věčného ohně nemůžeme prodávat, ne? Ten rozhodně ne. Proč ho máme dvakrát?
jeden mi dala ta babička, že? Ta vesničanka? Která to byla? Jeden můžu prodat asi. Bez toho nějaká ženská bude chtít ten prsten, ale... A já se poseru. Ale tak ve druhém městě se pak dá koupit. Jantar, safír, rudý šátek, to si nechám na podarování ženě. Ty mají tady prioritu. A co se dal u ní koupit ještě? Potřebuješ ho, aby se s tebou o to bavil? Já vím, ale hledám tu ženskou. Tady se dají koupit i kytky, orchidej, takže to už nepotřebuju. Tulipány, někdo chtěl tulipány, ne? Vyloženě. Nechtěli Zeriánský špiritus, já koupím jeden tulipán. No co jsou vám pak ty... Tady tyhle ty sloty, to jsou vyloženě jenom na questové věci, ne? Co se stalo? Aha, dobrý. Bookstein. Co tě sem přivádí? Věda. Chtěl jsem se zeptat. Konečně ne. To už jsem se ptal, to mi moc nepomohlo, no. Potřeboval. Aha, ty vole. Jo, ježíš, to už jsme taky. Byla to v tom věda je při té. Nic. Ano. Počkej, a proč? Proč vám říká Kokstein, že tam je vývěska a ty vývěsky, přitom všechny ty zakázky, tak odevzdáváme Abigail? On tam měl, jo, možná on má to z goulí krví, ne? Hele, jdeme na pokřík, takže hráč vlastně s námi nepůjde. Dobrou noc, voňavko. A už si můžeme zahrát, ježíš, to jsou malé sázečky, ale... To vůbec nedělá dobře mému dopaminu. Kolik máme? 1, 2. To je špatné. On má trojičku, děláš si prdel? On má trojičku jedniček? Ty vole. Hele, já cítím dvě šestečky, dívejte. Leda, že bychom hodili jedničku a kdyby padla trojka, máme postupku. Máme vyšší postupku. Nemám risknout tu troječku. 2, 3, 4, 5, 6. Všechno nebo nic. Byla by to postupka, ne? Padl mi item v TF-ku za 60 euro, jaký? Trojka. Ohohoho! Debile! Oh! Easy špízy. Když se daří, tak se daří. No, 3 pětečky, dobrý start. Co má on? Úplný hovno. Vedám sázku. Zatím jsem neporažený. Tak, to máme, potom ještě za Odou musíme skočit, ale... Já bych teď hlavně skočil za tou vesničankou, která chtěla ty tulipány. Co si o tom myslíte vy? Kolik mám vůbec těch? Tady jsou tady... Jo, to je dobře označený. Ty vole, zase moc jich nemám. Ty vole, zase jsme za 4 hodiny. No, nehrajeme ještě 4, nestihli vůbec nic. Balisa, to bude ona. Rozdáme si to u Abigail doma. Aha ne, to je rostlina, do prdele. Já jsem si myslel, že to je žena, že to je sanita. A
až vyrostu, Alvin. Budu taky nosit vlasy do culíku. Jo, nejlépe do menbanu. Co chceš? Potom po tobě holky půjdou. Měla to skleněný oko i normálně? Nazbíral jsem ty lístky Myrty. Výborně, můžu připravit hele, tvar. Dáme dva šousty za jeden den, teď ojedem tu vesničanku a potom večer ještě půjdeme do mlejna, nebojte se. Dozadu vyslov své jméno, třikrát se otoč doleva, plivni do ohně a znovu lep to je pěkně složité. To jsem si mohla myslet, tak já to udělám sama. Zbohem. Podívám se po jiné práci, ano, ano. Jestli se tomu dá říkat práce. Ta vesničanka, to musím tady, ne? Takže, zpátečka. No a počkejte, večer už tam bude u mlýna ten utopenec? Měl by být, ne? Jí doleva od hospody? Dobré. Jo, to je jedno, já potřebuju taky nějaký Geralt, potřebuje taky na chvíli relax, Zoši. Víte jak? Máme jeden talent, počka, nemáme už novej level? Tam je XP bar, podívejte se pod tou manou, je tam XP bar, takže my už máme sedmičku. Aha, nemáme. Co je tohle? Aha, je to XP bar. Nebudeme si zatím nic dávat. Ne, není to elf bar, vy hajzetovci. Záhodou stejně musíme skočit ještě. Kolem té vlčí hlavy, ale podle mě to samé je i to zelené. Aby to bylo přehlednější. Podle toho, jak je zakrvácená a posekaná, patřila tahle zbroj bojovníkovi. Mm-hmm. Že tenhle tlusťoch určitě držel častěji korbel než meč. Jo, relatable. Kdo tam? Jsem zaklínač. Zabývám se hubením potvor. To je toxicita? Aha. Nemám nic, co bys mi mohl ukrást. Tak to já? Neublížím ti. Toho jsem si nikdy nevšiml, protože u mě to vždycky bylo na minimum. Páč, já toxický nikdy nejsem jako vy. Teď už mě znáš. Tak se proto existuje jednoduché vysvětlení. Rozumíš? Kdo nepije, špehuje. A já špiony nerad. Napijem se. Ty vole. V Rusku zvládají jak chlasta, tak i dělat špiona. Zapomněl jsem na nejdůležitější. U velebníčka jsi byl? Ano. Samozřejmě. Bo on nám říkal, že cizí třeba... To je ostravák! To je ostravák! Pičo! Čus, ne? Chachar. Věčného ohně. Chujak lampa. Bude od velebníčka. Posílá mě velebný pán. Jak můžu pomoct? Nebýt vyčrajná, tak streameři nemají co žrát, cože? Doslova prvního zaklínače hraje jenom Vojta, já a Patrik Tury. Nejsem zahradník. A rest, občas. Nech mě domluvit, pane Gervante. Před časem mi v zahradě vyrostly takový podivný kytiska. Jsou živí. Jako větší doná bych měl 100% někdy vyhrál Powerwash. Bo celkem užiteční byli. Mouchy a další ale... mi zácstvo požírali. Já si tohle užívám. Problém. Teď jsou obrovitánský. Velký jak člověk s velkýma větvema. Naštěstí jsou za dne zahrabaný pod zemí. Ale i tak se bojím k ním chodit. Za 120? To je férová cena. Za 120 orenů. Zaplatím ti 50 orénů a na to se napijeme. Co to je, na co si hraje na rikaze za stavárny do prdele? Napijeme se a bude to za 200? Proč ten Geralt na tohleto přikivuje? 120 a... správně. Méně. Dva plevely za 70 orénů, to je i tak zlodějna.
Říkám... To je před jeho barákem, že my to budeme ničit božralý, no jistě. Z ničeho pít musím, 80, a to je moje poslední slovo. No tak na to se ještě napijeme. Hrozné svinstvo. Dobrá, 100 orénů. Dohodnuto. Ještě do druhý nohy. Ten cápek je magor. Ostravák, no. A to hnusný svinstvo, o kterém mluví, tak to je Ostravar. Do prdele, Geralte, co teď budeme dělat? Co na ně platí rychlost? Jo. Na ně asi art fungovat moc dobře nebude, předpokládám. Pochodej na ně jde nejlíp, pohodička, umlátíme i tak. Tadle už je káočko skoro. Pochodej, ani žádnou nemám, myslím. Nemám, no. Ještě jsem nebyl v kryptě. Silný na ně? Jakmile ale vezme zaklínač meč do ruky, tak jako by nebyl ožralý. Ale jo, silný funguje i tak dobře. Přestože se jo, to jde. Prosté úhyby, ale i tak se to vyplatí. Kurva! Ok, už se to nevyplatí. Igny ještě nemáme. Tak to jsem rád, lopaťáku. Co dobrého dropnuli? Nic? Z toho orénu. A jo, tak něco jo. Ber ten meč. Jo. Dobré. Z něho nic? Málo žral. Urník, já potřebuju ty dva zářezy. Dá se tady sehnat ještě jiná karkičanda než vesničanka a... Barmanka? No mluv! Zabil jsem ty potvory na zahradě. Vy jste tak se mnou vyjebe, ne? O co ti jde, pane Gervante? Chceš svých 80 orénů? Tady, prosím. Dohodli jsme se na 100. Něco jsme vypili, ale jinak mě paměť většinou problémy nedělá. Tak to je zmrdeček. Dobrá, tady jsou no, ty peníze, proto. Říkal jsem ne v noci a popitý potvory ubíjet. Ty vole, jak můžete spát s tím zvonkem kolem krku? Do prdele, jak moc přerušovaný spánek tyhle kicápkové musí mít? Doslova se jenom otočí z jednoho boku na druhý a je to jak, když oznamují celou hodinu v kostele. No. Odo. Zdá se mi, že jsi zkusil pana Gervanta. Na Gervant? Co? Je agresivní z toho chlastu? Nevymýšlej si. Zoltán mi říká, že s tebou si klidně zahrát můžu. No mluv! Dáme. Ty vole, nedá si je v pětku, ale... Tohle to neloudnu. Kurva, jenom 2 pětečky. Aha, já mám 2 páry. Ono by bylo lepší jít po trojičce, ale... Buď zkusíme full house, kde je větší pravděpodobnost? Tady máme 1:6 pravděpodobnost. Ne, 2:6 pravděpodobnost. A... Jakou pravděpodobnost máme na trojičku? To je šance 3/6, ne? To máme 1/6 + 1/6 + 1/6, to jsou 3/6, takže 50% ve finále šance, že budeme mít 5. A pouze 2/6, že nám spadne to, co potřebujeme tady.
ale on má dvě šestky, takže on možná půjde do trojičky šestek. A s trojičkama šestek nic neuděláme, takže riskneme full house. Kurva. Já jsem to říkal, že to je v high, a ještě má full house, no to mě poser. Špatenka. Špatenka. Na začátku, Vaxi. Full house! Pome! Tohle neporazí. No, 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 jdi do prdele. Rozhodující kolo. Dvě trojky jenom. Kurva. Má dvě dvojky. Pome. Ta trojka tam padne, ještě jedna aspoň. On je v prdeli, jestli padne jedna trojka, tak on bude muset hodit dvě dvoječky. Co dělá? Kurva, i tak vyhrál, do prdele! No mluv! Shit! Co to je? OK. Půjdeme na full house. Má dva páry, ale já mám vyšší. Uvidíme, komu spadne ten full houseíček. Mně. Yes, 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 yes. Vaxi, je to v titlu. Pohodička. On má teď více peněz, víte, jak hrajeme o větší bank. Ale to chce tři kola, abyste měli ten co největší bank. Na, není co řešit, další full houseíček na první dobrou. Není co řešit. Má trojičku, ale s ní si může vylízat prdel. Jestli dá čtveřici, tak mě nasere. Pak by mi nasral čtveřicí. Dobré. Jsem v plusu, 579, já dám F5 a vyzvu ho ještě jednou. No, no mluv! Mělo by, Vaxi. Nebude mít moc peněz, ale oberem ho. Trojička, pěkné. Nemá nic, dvě dvojky. No jo, ale když hodí jednu dvojku, tak porazí moji trojičku. Takže já musím hodit ještě jednu jedničku, jinak jsem v prdeli. Jsem v prdeli, protože mu stačí jedna dvojka a jsem v řiti. A samozřejmě má dvě dvoječky, protože proč ne? Dvěma páry si může jít vylízat prdel. Yeah. Jedna, jedna. No to víš, že jo, kamaráde. Já jsem myslel, že má postupku už. Už jsem se lekl. Dva páry. Půjdeme na full house, on má čtyři čtverky. Budu doufat v dvě šestky. Vypadalo to, že má postupku, no. Yikes. Ne. Nízká postupka, co já jsem měl? Já jsem měl čtveřici, tak to je lepší jak postupka, no. I vyšší. No mluv!
No. Chcem to vyhrát. Co to je jako? Co to je? On má pár pěteček. Na postupku seru. Na postupku mu seru. Počkat, já mám postupku! A on má full house. Kurva. Má dva páry, pojedu na trojičku. To si děláte prdel ze mě, ne? Co to je za kostky? Co to je? F9 je quick load? A? No mluv! Miluju starý ukládací systém. Manuální. Musím zjistit, od koho je to brnko ještě. Jedna, dva, tři. Co má? Dva páry. Takže já pojedu trojičky. Já sedu tu postupku, jedu trojičky. To není scam, to je videohra. Samozřejmě, ty vole, pochopí jaj. To je pouze... způsob přechytračení. Já už toho mám fakt dost, ale... Zase se neumím rozhodnout. To je vtip, ne? To je joik? Co to je? To je pokolikáte, po třetí, po čtvrté? No mluv! Nebudem mluvit, budem hrát. Tak, co bude mít on? Má pár. Pokud má jenom jeden pár a já mám dva páry. To je vždycky otázka, ty vole, u dvou párů. Jít na full house nebo jít na trojičku? On má... Hele, tady by bylo lepší jít na trojičku, protože má jenom jedničky. A ta třetí mu určitě spadne. Já půjdu na full house. A jestli mu spadne jednička, jsme v prdeli. Dobrý. Měl taky dva páry, ale. Ty vole, ty kostky jsou takový shit. On má trojičku, čtverek. To znamená, že my musíme jet na postupku. Potřebujeme dvojku. Yikes. Má stejně čtveřici. Dobrý, dobrý. Silnej start. On má postupku.
Ne, to je dobrý, to je vyhraný. Pohodička. Naschledanou. Ještě se ho zeptáme, jestli je voják. No mluv. Ne, co je ti... Všiml jsem si Ta byla mého bráchy. Bojoval pod Brenou a v pár dalších bitvách. Nemám rád vojáky. Kromě bráchy, samo sebou. Neboj se. No mluv. Nejsem. Občas je v noci slyšet od vesnice, jak od hrozivý, až toho... Ještě ne. Jednou byla mlha tak hustá, že jsem zabloudil k baráku čarodějnice. A viděl jsem... Už jsme viděli, no. A kdo by tam zůstával, pane, co? Nejsem zaklínač. Ve strachu jsem se rychle vrátil. Šel si radši dát. Málem jsem si hnáty polámal, ale bylo to velké jako... Jednolahvový. A dýmalo to a jiskřilo, jako by to pec byla, a ne potvora. Měj se. Tak, oni máme všechno. Půjdeme k ohništi, snad je tady vedle. A musíme dnešní stream, teda dnešní část zaklínače... Co je? Tady se teď objeví, ne? Ty vole, já mu nebudu zabíjet psa, ne? Co se stane, když mu zabijete psa, on už se s vámi nebude bavit? Kde je nejbližší ohniště? No a tady v té vesnici... Kurva, kde je ta vesničanka, mi řekněte? Jo, tady je ohniště. Ta vesničanka, tady je hospoda. A vy jste říkali, že mám jít doleva. Ale tady je, ne? Necho? Dobře. O kurva, já nejsem ready. Já jsem ožralej. Já ožratý. Kurva, já jsem si měl dát ten talent, že jsem silnější, když jsem ožratý. Teraz mi Bergheste neveríš. Lebo mám vypité, já si ťa zoberem. To je v prdeli. Já ožratý. Dobrý, už nejsem ožratý. Ohniště, dělej. Tak. Dáme si dopoledne a musíme najít tu vesničanku, abychom jí dali ten tulipán. A já věřím tomu, že je tady. Co se stane s tím Odem, když mu zabijete toho psa? Co vám řekne? Můžete pak zabít jeho? Jo, tu má toho, tady musí dabovat hodně. Tu má mluví jako skvělý moravák. Odkud on pochází vůbec? S tím, jak mluví skvěle jako ostravák, ty vole, to nemůže být z Prahy, ne? Tady, dívka, to je ono, to musí být jedna z nich. Měl bych si pospíšit. Ne, aha, ty vole, ne, dobrý, beru zpátky. Beru zpátky, Joši, dobře? Ten tulipán neměl být pro tuhle tu dívku. No ale má to noha, musí být z Moravy. Ten skvěle nadaboval toho Trumpa do Poldy 7. Dobré, kde je ten zaručený šoust? Já už se poseru normálně, kde je? Když není... Já se poseru. Musí být některá z těch vesničanek tady. Tady. Má to noha, však říká má to noha. Hysterka jedna. Co se děje? Jsem tak unavená. Ta kurevská čarodějnice po mě probudilo, jak sousedka. Nikdo potom je nekouká, kurva. Podívej se na sebe. Oh, kéž bychom se ještě... Která vesničanka? ...bezpečně a k tomu ta zbraň... Ha. To je ono. ...slova, která jsem tady slyšel.